So this is Christmas, and what have you done? Another year over, and you have just begun. So this is Christmas, I hope you have fun. The near and the dear ones, the old and the young. Merry Christmas. Let's hope it's a good one. So this is Christmas, for weak and for strong, for rich and for poor ones. The war is so long. So happy Christmas, for black and for white, for yellow and red ones. Let's stop all the fight. Merry Christmas and Happy New Year. Let's hope it's a good one without any rain. Glory is over if you že ho přivedl tady k tomu nástroji tatínek, že? A ty jsi říkal, že i dědovi děláš radost. Taky hrál na trubku nebo na něco? Furt hraje. Tak to je bezvadné, to je, já už jsem sirota, děda, kde pak ti už všichni jsou. Takže, ale taky můj děda, ten hrával v kapele, na veliký buben hrával. A byl velmi veselý, vyprávěl příběhy. Nejradši říkal vždycky, my máme s babičkou 5 zubů, já mám 3, ona 2. A on měl takové veselé vtípečky. Takže tak jsem si na něj teď vzpomněl, že to byl tak dohledatelně snad jediný muzikant kolem mě. No a ty jsi nám tady hrál písničku takovou vánoční, já myslím, já bych si ji strašně rád poslechl ještě jednou, tak doufám, že nám ji zopákneš, nebo máš připraveno něco jináčího? To je jedno, já si zahru něco jiného. No, tak to bude určitě stejně hezké, takže vůbec nelituju a vůbec si netroufám ti radit. Adam, a poslechneme si ho. Tak to byla podstatně veselější písnička. Co jsi tam hrál? Tichou noc, svatou noc, že? Předtím. A já jsem byl úplně fascinovaný z toho, že prostě přijde tady urostlý chlapík, jo, s kusem železa a jaký krásný tón se z toho linul. Já si ještě tu písničku tě o ní poprosím, ještě jednou si ji užiju, než se s tebou zase rozloučíme a dáme něco dalšího.